tam všechny čtyři na své, už tam dá nahrávat, jo. Na své přednášce z Q-Elektrotechu. Q-Elektrotech, nebo obecně jako... jo, je to nějaký nástroj na dělání schémat. Těch schémat jako máme různý druhy, že jo, máme jako schémata vyloženě jako elektrický, prostě když chci si nakreslit plošňák, nějaký prostě nějaký elektronický schéma bych to nazval, to je přetížený slovo. Chci si prostě nakreslit plošňák, takže potřebuji prostě tam malovat ty jako rezistory a kondenzátory a konektory a všechno tohle. Tak na to to není. Další možnost, jako další věci, co můžu jako kreslit, můžu kreslit nějaký jako blokový schéma, můžu kreslit prostě schéma, jak mám propojený nějaký větší moduly a pak jako je může být praktické jako být schopen se jako ten modul rozkliknout a dívat se na nějaký jako jeho vnitřní strukturu. Nebo můžu chtít dělat nějaký jako diagramy, jak něco, jak se nějaké věci jako dějí za sebou. Takže to jako všechno to jako nějakým způsobem vlastně efektivně kreslím nějaký graf nebo nějaký zobecnění grafu. Co se jako potká za alternativy pro ty různé činnosti, tak když kreslím diagramy, tak možná znáte program DIA na kreslení nějakých jako vyloženě původně pro takových jako UML diagramy a nějaký jako takový ty diagramy, jak se kreslí program, když ho člověk neumí psát kód, tak kreslí takový ty čtverečky s šípečkama, tak na to jako bylo navržený a dá se v tom jako kreslit i kde co dalšího. Případně, co bych jako ukázal a doporučil... program Draw.io. Je to nějaký online kreslítko diagramu, ale výhodou je, že se to dá normálně stáhnout a pustit si to lokálně, asi v nějakým elektronu, prostě je to JavaScript. A to jakoby umožňuje taky prostě si tady jako kreslit nějaký schématka a propojovat je nějakýma čárama. Přijde mně to, jako pokud někdo jste používali DIU, tak tohle to mně přijde jako o něco lépe navržený, prostě můžu si tam kreslit takovýhle věci. Co to má jako za nevýhodu? Většinou to jediné, co jako z toho umíte dostat, tak je prostě tady tenhle ten obrázek, ať už jako ve spoustě různých formátů, ale jakoby je to jenom ten obrázek, typicky k tomu jakoby nemáte možnost to nějak jako výrazněji anotovat. A i když se třeba dejí psát texty na hrany, tak typicky ten jako popisek té hrany bývá jako umístěný tady, teda můžete, kde chcete. Hůř se s ním točí, hůř se to jakoby dělá. Není to prostě stavěný na nějaký jakoby větší schéma, tak když bych chtěl prostě několika stránkový schéma, který na sebe nějak odkazuje, tak to v tomhle jako neudělám. Co mně přijde jako další zajímavá alternativa, kterou tady snad taky mám. To je YAD. Od Jirkova bývalého chlebodárce. Je to jako... nechci teďka nic instalovat nového. To je jenom informace, není to... Chce to stáhnout. Je to jako věc na kreslení diagramu, víceméně podobná zase tomu diatom up diagram smet. Ta výhoda, co to má, je, že jak když si nakreslím nějaký kus diagramu... Pamatuje si to poslední otevřené? Pamatuje si to někde. Možná... Tady tohle bude ono, je to má to mega. Když mám nějaký takovýhle jako velký schéma, tak tam můžu si jako prostě vzít ty jednotlivý bloky, ty si jako propojit, můžu si to prostě rozkliknout, tam mám zase jako menší schéma, to si zase můžu rozkliknout a tam mám jako ty samotný kusy. Což jakoby je věc, která mně přijde jako hodně hezká, hodně dobrá. Na druhou stranu jako zase v tom něco kreslit, je to spíš hierarchický jako blokový schéma. Není to dělaný vyloženě na jakoby technický kreslení, je to spíš jakoby na nějaký blokové věci. Má to nějaké výhody, nevýhody, je dobré o tom vědět. Přišlo mi to jako fakt hezký na to, že to je jako zadarmo, není to teda open source, ale je to zadarmo. A na to, že to je zadarmo, tak mně přišlo, že to jako umí hodně věcí a že se v tom dají nakreslit jakoby takovýhle relativně jako složitý schémata, které jsou prostě nějakým způsobem jako dobře pak prezentovatelný a dá se tam mít jako do té hloubky. Takže to jsou víceméně nějací konkurenti. Abychom věděli, že teda
Q-Electrotech jako není jediným, jedinou alternativou, co k tomu, jako když chci něco kreslit. Tak samozřejmě, pokud chci kreslit nějaký ty elektrický schémata, tak použiju KiCad, VIS má přednáška v neděli, nebo nějaký jiný prostě program na kreslení jako elektrických schémat. K tomu pak, jako, když tak v neděli. My se teda budeme zabývat víc těmi jako elektrotechnickými schématy, proto je takové elektrotech, ale nejenom elektrotechnickými. Prostě obecně jsou to nějaký jako cílem, jako z tohohle programu lezou nějaká technická schémata, kde prostě můžu mít nějaké bloky, nějaké jako moduly, nějaké propojené, nějak popsané a můžu k ní přiřazovat nějaké atributy. Co se týče instalace, tak je to jako přímočarý, je tam prostě na stránkách v Elektrotechu se dá stáhnout přímo nějaký balíček, a nebo se dá přidat repozitář do, třeba u Ubuntu to má repozitář, takže si to člověk prostě může stáhnout a normálně to žije jako v rámci Linuxu v balíčkovacím systému. A jak pak vlastně taková věc vypadá, že jo? Tady mám teďka otevřený ten v Elektrotech, mám tam jako otevřených několik projektů. Tak první věc, co tam, jo, jako když to takhle otevřu, tak tam vidím nahoře jsou projekty jednotlivé. To jsou úplně jakoby nezávislý věci, každý prostě je to jak když mám otevřený tady v prohlížeči, prostě to jsou ty věci spolu nijak neinteragují, ale můžu jich mít otevřených víc zaraz, když se mě to hodí. V rámci toho projektu, když ho otevřu, tak já tady pak vidím pro každý ten projekt seznam listů, což je jako zásadní feature, nebo jako vlastnost spíš, že zatímco normálně, když kreslíte schéma, ať už v jakýmkoliv z těch editorů, prostě co tam jsou, tak máte jako vlastně neomezenou plochu, na kterou to prostě nějakým způsobem zaplňujete. A můžete teda jít jako občas i do hloubky, vy jste yad, ale typicky jako to prostě můžete jako rozlízat prostě neomezenou plochu. Tohle je jako dopředu dělaný tak, že se počítá s tím, že se to někdy bude tisknout a že se to jako bude prostě dodávat někomu jako dokumentace, která bude v tištěné podobě. Takže tady stránky mají jako pevnou velikost, kdy já si můžu zvolit, jak velký budou, to jako není problém, ale prostě jsou dopředu pevně daný a pokud se mě to tam nevejde, tak si můžu udělat jako víc listů. Takže tady vidím prostě pro každý ten projekt mám několik listů. Prostě tady mám nějaký svůj projekt jako na topení, tak ten jako má, ten je vidět, že je prostě jako větší, že má větší tu stránku, takže prostě se tam všechno vejde jakoby najednou. Když se podívám na ten projekt k tomu informáku plaku, tak to má prostě jako několik stránek, které jsou prostě každá obsahuje něco. Takže další jako v rámci toho projektu mám ty listy. V rámci toho listu, že jo, tak jakoby zase kdybych chtěli do hloubky, tak mám jako buňky. Ty buňky už se nějak jako neprojevují navenek, prostě navenek je jako list celá ta jako jedna plocha. Ale když se tady podíváte, že jo, tak tady po levé straně mám písmenka a nahoře mám čísla. Takže to mě vlastně jako seká tu hrací plochu, tu kreslící plochu na nějaký čtverečky. A k čemu je to dobrý, si uvážeme pak za chvíli, ale je to jako znamená to, že já pak u každého prvku dokážu jako nějakým způsobem určit jeho souřadnice, kde ho na tom schématu najdu. Teďka, když se podívám na nějaký, jo, tak teďka, co na tom listu najdu, najdu tam jako prvky a nějaký spojky, spojení, nějaký dráty mezi nima. Tady mám prvek nějaký, já si ho můžu rozkliknout a je tady vidět, že má nějakou hromadu atributů. Ty atributy bohužel teda jsou jakoby pevný, respektive prostě každý ten prvek má zrovna tady tyhle ty jako takhle pojmenované atributy, takže jakoby když děláte něco svýho, tak je potřeba si to občas trochu přihohnout a říct si, jako co v kterém atributu teda budete uvádět. Plus má nějaký texty, a nějaký jako obecný popisek. Takže tohle to je jako prvek. Prvek má nějaký štítek. Ten štítek je ta klíčová věc u toho prvku, to je jakoby IDčko. Štítek by měl být unikátní. Není to vynucený, ale je to jako doporučovaný a typicky je to nějakým způsobem jako unikátně identifikuje prostě co to je za věc. Čiže když si představíte, že máte prostě velký rozvaděč, tak byste chtěli jako u každého lístiče ho mít nějak pojmenovaný, abyste prostě věděli, když tam schématu najdete nějaký jména,
tak jako kde ho, tak abyste ho prostě dokázali najít v tom schématu a naopak. Tady teda ten štítek je 48A13. Pak můžete, a pak to prostě si tam můžete doplnit nějaké další věci, co se vám hodí. Všimněte si, že nějaké věci, třeba to 48A13, je tady jako napsaný. Stejně tak jako to, že informace, že je tady jako, že ten umístění je čelní, tak to je tam taky napsaný. To si pak ukážeme za chvíli, jak si to udělat, ale je vidět, že tady je prostě ten text a že zdroj toho textu je informace o prvku a že to je z toho, že to vede z toho atributu štítek. To znamená, že vy nejen, že ty atributy si jako vyplníte uvnitř toho, té komponenty, ale rovnou se vám můžou, když ta komponenta je takhle je na to připravená, tak se vám rovnou můžou jako tam zobrazit, což je jako praktický, protože nejenom, že tam máte napsaný tady to jméno, ale že jako to zároveň máte, že tohle to je ta informace, ten štítek, prostě ten tag, kterým to identifikujete. To znamená, má to nějakou jako strukturovanou podobu, není to jenom tady jsem prostě do toho bělíčku tady napsal jeden text, tady druhý, tady třetí, ale je to prostě řečeno, tohle je štítek, tohle je umístění, tady může tam být nějaký další atributy, který nemám. Další věc teda to je nějaký prvek a kolem toho prvku jsou popisky. Jsou ty propoje. A ty propoje je vidět, že ty propoje jsou vždycky jako dvoubodový, že vždycky propojují něco s něčím, ale má to takovou tu elektrickou semantiku, že když se mě jako, že prostě celý ty, všechny ty dvoubodový spoje, který jsou navzájem, jsou, jakoby, který prostě tvoří jednu komponentu toho grafu, neboli prostě potkávají se, že vždycky se potkávají v nějakých těch vrcholech, tak tvoří jednu síť. Projevuje se to jako dvěma způsoby. Jedním způsobem je to, že ta síť má tady ty, když někde vedou jako po stejných souřadnicích, ty tečky jsou jako prostě dávají mřížkovi, které se to kreslí, takže když prostě vedou po stejných souřadnicích a pak se oddělují, tak je tam to kolečko. To znamená, že já tady z tohohle snadno poznám, kde se ten drát oddělil a kde je skutečně spojený. Tady je to prostě zase všude vidět, že tady se dráty prostě jenom kříží, tady je mám spojený tečkou, což je super. Tímto jako můžu to schéma udělat jako vlastně velmi prakticky, když potřebuju spojit jako víc věcí navzájem. To mně přijde, že je třeba jako klíčová vlastnost, co v žádným z těch jiných editorů těch jako diagramů a schémat nenajdeme. Občas se dá, že z té cesty umí odbočovat nějaká další, ale typicky to není vázaný takhle hezky na grid, všechno je prostě svislý nebo vodorovný a není to, nepodporuje to takovou tu věc, že vám to automaticky udělá ty tečky. Že to není tak, že bych tam tu tečku umístil, já když prostě teďka vezmu a tady s tou věcí, tady prostě si zvolím nějakou tu cestu a takhle taky s tím hejbu, tak se prostě tečka hýbe. Když to prostě s tím pohnu, tak prostě se to rozpojí, pak se tam se automaticky vyrobí. Další věcí je popisek. Tam je to teda takový jako trochu omezenější v tom, že každý ten dvoubodový propoj má až jeden popisek, nebo má jeden popisek, který může být zobrazený. Takže to je jakoby trochu blbý, když bych chtěl jako nějaké síti třeba tady, bych chtěl vlastně o jedna víc popisků, než mám těch spojů, protože jakoby chci mít u každého cíle na ten popisek a pak bych ho chtěl mít ještě i u toho zdroje, tak to se jako třeba nedá, to je takový trochu mrzutý. Ale musí se s tím žít. Když prostě dvakrát kliknu na ten spoj, tak já tady vidím, tak tady zase mám nějaké atributy, co můžu jako zvolit. A dají se tady pak jako nějak vícežilový, ono to jako sice píšou vícežilový, ale efektivně to znamená jako, že to znamená kreslím každý drát zvlášť. Ale jestli jste někdy viděli jako elektrikářský schéma, tak tam občas je to udělané takhle. A to je vyloženě jako jenom specifika elektrikářský. Že když prostě mám někde, vedu jako třížilový kabel, tak nechci kreslit jako tři čárky, ale na ten kabel nakreslím nějaký takovýhle jako divný značky, kterýma říkám, toto je kabel, který má tři žíly. Takže to je jenom jako, že to tuto tu věc umí, ale já jsem to nikde nepoužíval, protože já nejsem elektrikář. Takže já to mám jako normálně vícežilový a pak tam samozřejmě můžete napsat velikost popisku a vzorec textu a prostě spoustu dalších věcí tam prostě můžete udělat. To, že tam píšou vzorec textu, mě trochu napovídá, že by tam možná šlo nějakým způsobem na něco odkazovat, nikdy jsem to radši neskoumal, vždycky mě stačily čísla. Dokonce se tam dá někde nastavit, že to umí autoinkrementovat. Kdybyste chtěli prostě mít jako, že mám jedno, v jakým, nebo když jste tak schopní, že dokážete ty dráty tahat v takovém pořadí, v jakém byste je chtěli mít číslované, tak se to dá udělat, že to automaticky bude číslovat. Nebo
Naopak, když vám jako je úplně jedno, že budou jako jak budou číslovaný, tak se to taky dá číslovat. Tak to jsem taky nikdy jako neskoušel, ale měl by to umět. A zase se dá, zase se ty dráty dají otagovat. Dá se tam prostě k tomu něco připsat. Může to být praktický. I barva vodiče je text, to je jenom jako popisek. Sekce vzhled, kde si můžu zvolit, jak to má vypadat. Poměrně jako střídmě. Jakože asi tak tady ty tři možnosti. Plus tady teda má nějakou vedlejší barvu a může si zvolit barvu. Ono to většinou stačí. A pak je tady jako klíčová vlastnost. Tady dole. Říká použít vlastnosti na všechny vodiče o tomto potenciálu. Znamená, kdybyste si chtěli udělat jeden popisek prostě, že ten popisek je jako jiný než ty ostatní v té dané síti, tak si to jako můžete takhle udělat. Nebo to typické použití, tady ten text se dá odškrtnout a tím pádem pak ten vodič nemá žádný popisek. A když tam necháte tohle zaškrtnuté, tak to dopadne tak, že vám to zruší všechny popisky. Takže to je jakoby, proto je to praktické vědět, že tam existuje. Takže to jsou jako ty základní dva stavební prvky, ze kterých se to jako nějakým způsobem stává, jako skládá. Výhodou je, že vlastně jakoby nic víc v tom tam není. Prostě jakoby všechno je jenom tohle. Samozřejmě jako tam jsou nějaké speciální vlastnosti. K těm se dostaneme za chvíli, teď se podíváme, když si chci podívat, jak takový prvek, jako jak si můžu takový prvek vytvořit. Tak první věc je jako, chci si takový prvek vytvářet? Typicky často je odpověď ne, protože tady mám nějakou předdefinovanou sbírku kvet, kde typicky najdu spoustu různých variant, různých věcí, které by se mě prostě mohly hodit. Takže když prostě já chci nějakou tamnou pojistku, tak tady vidím tamná pojistka a ochrana, třeba jističe, tak já když si prostě dvoupolový jistič, tak ho tam prostě vezmu a umístím. A mám tady prostě dvoupolový jistič. Když chci nějaký tepelný relé, rozdílový jistič, u nás známý spíš jako fíčko, tak ho tam prostě, dvakrát kliknul, tak ho tam prostě můžu vzít a můžu ho tam přenést. Tak a teďka ho tady prostě někam dám. No. A teďka i když se na to podívám, tak se podívám třeba na texty a vidím, že to má jako dva texty, že zdroj jednoho je štítek a zdroj druhého je vlastní text. Tak tady jako můžu, tady si to můžu prostě napsat, že to je 30 mA. A když si odpravit ten štítek, tak tady si v informacích řeknu, že toto je Φ1. A i když to použiju, tak vidíte, že vlastně se mě změnil tady to potřítkovaný text. Bylo by trochu hezčí, kdyby si to bral z nějakého atributu, ale tak jako tady ten výrobce to dělá takhle a mám tady ten popisek. Tím popiskem si můžu hejbat, je prakticky, že mě to udělá modrou tečku, když tam k čemu to patří, abych to nepovedl. Můžu s tím otáčet. Tak. Takže jako, když začíná, nebo když jako neděláte něco, co je jako úplně obscure, třeba ten informák toho vlaku, prostě, který jako nemá skoro žádný ty základní komponenty, protože to je prostě nějaký jakoby trochu blokový schéma. Ale děláte si rozvaděč, nebo jste jako, tohle je prostě elektřina, ale mají i, jo, tady elektrotechnika, ale mají i nějakou hydrauliku, můžu si tam dát, já nevím, whatever, klapka, pojistný ventil si tam můžu dát, a taky bych nemusel si dvakrát kliknout. Tak ho zase prostě vezmu, můžu to kombinovat, můžu si zavést výstup jističe do pojistného ventilu. To jako není tak hloupý, to je jako tak chytrý, to není, prostě můžu cokoliv kamkoliv. Tak se to tam prostě dá takhle jako, můžu to takhle prostě propojovat. Vidíte ještě, když najdu, že mám zapnutý tady tohleto, tak můžu prostě najet přímo jenom nad to a když tam jako přímé linii je něco, kam se to připojí, tak se tam připojí. Prakticky je, když mám prostě 12 žilový výstup a 12 pinový konektor, tak tam prostě jenom najedu a ono se mi to celý se cvakne. A když se mi to se cvakne, tak už si můžu hejbat a ono se to pak jakoby udrží. Takže můžu to takhle, můžu jako využít to, co mají. To je jako super. Když mě to nestačí, tak si to můžu tady dát upravit prvek. Ono mě to teda řekne, že to teďka jako upravit nejde, protože ho mám v... Nebo to mě to teďka mě to neřeklo, předtím mě to řekl, že prostě jakoby nemám přístup k zápisu do místa, kde je uložený, ale pak si ho normálně můžu vzít soubor a uložit jako a vznikne z toho nový soubor. Takže tady mám teďka otevřený nějaký prvek. Nějaký prvek se skládá z grafiky. To jsou tady ty, že tady je vidět mnohoúhelník, to jsou tady ty trojúhelníčky, pak nějaký čáry, to je se grafika. A pak jsou zakončení.
takzvaný terminály. Takže já když si, tohle to je nějaké, když si vezmu úplně prázdnej, tak já si můžu říct, že chci ve vlastní sbírce si udělat ve vlastní sbírce si prostě chci si ho přidat do vlastní sbírky, jak se má jmenovat, to je jenom jako vyloženě název souboru. Takže tady řeknu, že se to má jmenovat prostě dioda. Můžu si teďka tady napsat, jako jak se to má jmenovat, jakoby, jaký to má skutečný název prostě pro, jakoby, jo. Počítá se s tím, že to bude, že to používají lidé z různých světů, z různých jazyků. To znamená, že já si tam prostě můžu pro každý jazyk říct, jak to bude. Když prostě chci mít schéma, nebo chci mít jako sadu součástek, kterou budu sdílet já jako pro svou českou část firmy a pro anglickou část firmy, tak si tam prostě dám oba dva názvy a pak se to jako hezky, pak to hezky jako funguje, že prostě jim se tam zobrazí něco jiného. Tak já si tady napíšu dioda. Můžu si tam přidat teda další jazyky, to teď nebudu dělat, dokončit. A mám tady jako tabula rasa, mám tady to schéma, mám tady prostě prostor. Tak, já si teďka řeknu, že si chci nakreslit trojúhelník. No. Tak. Jo, tak dioda, to vypadá nějak tak. Zhruba takhle, ne? A. Jak se to ukončuje? Takže vyrobil jsem prostě mnohouhelník, pěkně hnusnej a to nevadí. Můžu k tomu prostě udělat tu čáru. Tak. U toho můžu zase samozřejmě si jako tam nějaký věci prostě například trénice empasur. Silná tenka. Tak. Jaký to má mít konce, můžu asi říct, že to může mít nějakou šipkový konec, tak jako může se hodit. A teďka bych to... Teďka bych z toho chtěl, to je uzemněná dioda. A teďka jakože jo, tohle to je jako obrázek. Ale nemá to žádný, jako není tam žádný místo, kam můžu připojit ty dráty. Takže na to jsou ty terminály. A tak já ten terminál prostě můžu někam umístit. Bacha vtip, ten terminál nemá vizuální reprezentaci při exportu. To znamená, že pokud já chci mít tady ten terminál a chci, aby jako byl černá čárka, tak tam tu černou čáru musím nakreslit pod to. Takže já si tady nakreslím ty terminály a teďka ještě musím tam přidat ty čárky. Odsaď. A odsaď. Tak, mám tady krásnou diodu uzemněnou. Má ty terminály. Blbý je, že jakoby ten terminál je víc nahoře, to znamená, jestli to všimnete, až to mi exportujete, teďka si díváte, je, já tam nemám prostě ty čárky z toho, no tak doděláte. To se zrovna dá. Pak si tam můžu, že jo, pak tady někde mám nějaký, jo, to je název prvku, pak tady mám někde atributusy. Tady mám ty atributy, můžu k tomu něco jakoby, můžu tam něco rovnou napsat. Protože třeba, když vyrábím, že jo, když dodavatel bude prostě Tesla Rožnov. Protože když jako předpokládám, že jo, že jakoby tenhle ten, prostě je to nějaký můj výrobek, tak chci ho jako, nebo... Prostě je to jako obrázek pro výrobek, který prostě používáme v práci prostě všichni jako od jednoho dodavatele, tak tam rovnou udělám tohle. A výhoda je, že už to mám tím pádem, že už to tam všichni nemusí vyplňovat, že to je od Tesly Rožnov, mám to tam prostě předvyplněný. A pak tady můžu nějaký texty dát, tak já si tady prostě můžu dát text obyčejný. A nebo tam můžu dát pak právě ten parametrizovaný text. Takže já si tady jdu dát parametrizovaný. A teďka, když si tady na něj kliknu, tak tady si můžu říct, že zdroj textu je informace o prvku. A tady si vyberu, že je to štítek. Tak. A můžu tam samozřejmě určit velikost písma, druh písma, barvu písma, takový ty standardní věci. Tady nahoře můžu napsat dioda. Tak. Dioda faktoriál, ano. A zase můžu tady prostě něco si povolit, jak se mi bude chtít. Tak, teďka si to uložím a mám to uložený. A v tu chvíli se mě to objeví tady, zavřu, se mě to objeví tady někde v mém, no,
v mé sbírce, vlastní sbírka. Tak, musím dát teda jako refreshnout tu sbírku a teďka tady mám tu diodu a já si tady můžu prostě fláknout a mám tady diodu. Tak. A teď to můžu jako, můžu to napojovat. Můžu to napojovat, můžu to popsat. Já teďka prostě tady to zase chytnu a vždycky musím propojit mezi terminálama. A teďka tady propíšu prostě vodič. No a teďka bych ji chtěl jako tady ten výstup uzemnit, tak já si tady najdu něco jako země. Je tam. Šup. A je tam. Ani to nebolelo. Šup. No mám ho. A já teďka, že jo, tady je teďka takový trochu hnusný, takže já si samozřejmě můžu, když si zvolím ten vodič, tak tady mám takový ty řídící čárky, takže já si to prostě můžu udělat takhle. Teďka bych chtěl tady, aby to jako ještě udělal to smyčku, tak si tady prostě můžu přidat další, takže se s ním dá takhle jako relativně hezky vytvarovat. Teď se dá tady s těma dle popiskama zase můžu otáčet, můžu tam umístěvat. Takže si je prostě umístím třeba takhle. A mám to obsaný, mám prostě nakreslený nějaký kus schématu. Teďka to je... Takhle si to prostě celý můžu nakreslit a mám to vlastně hotový. Můžu si to uložit, můžu to nějakám exportovat. Blbý je, když prostě zjistím, že mě to nestačí, že já bych jako chtěl větší schéma, nevejde se mě na stránku. Tak samozřejmě pokud to jako dokážu rozdělit jako to schéma samotný, je více komponentové, to znamená, že prostě jako dokážu říct, že tady tuhle část nakreslím tady, tuhle tady a nějak jako navzájem to neinteraguje, tak je to jako super a zredukovalo se to na problém, nakreslím dva listy samostatně. Ovšem to se ne vždycky stane, že jo? Občas se vám stane, že prostě máte napájení, který je prostě společný pro všechny. A na to pak, takže byste ho chtěli mít všude. Typicky byste ho chtěli mít třeba všude stejně popsaný, typicky byste ho chtěli, a pak byste chtěli jako být schopni se orientovat mezi těma listama, když jako se používá na víc místech. A na to právě se využije tady to číslování. Když si všimnete, tak tady tyhle ty trojúhelníčky u sebe mají nápis 3016. A když se člověk podívá, tady zase 5G2, tak když se podívá na to schéma, tak jako to vypadá, že vlastně jako to G2 to zní jako souřadnice tady a 5, tak to bude asi číslo listu, je to přesně tak. Já když teďka, já tady vidím, že mám síť číslo 480.302, která vede ze 3016, tak jako jedna možnost je, že já bych možná byl schopen se tam nějak jako dostat i klikem. Ale když to dostanu pak vytištěný, každopádně když to dostanu pak vytištěný, nebo když to jako hledám, tak já se podívám, hele, 30, tak jako jsem na listu 3, tady najdu Cčko, to je tady tenhle ten řádek, 16, takže vím, že někde tady to mám hledat, no hele, a je tam. 480.302. A jeho druhý konec najdu na 4A2, což je přesně tam, kde jsme byli. Tady jsme byli na 4A2. A jak je to interně udělaný, tady tohle je prostě nějaká součástka, která se jmenuje předchozí list. Z nějakého důvodu je to v nějaké divné složce podle mě, ale ne, tyhle ty jsou v pohodě, tyhle ty jsou normální. Takže prostě mám tady odkaz jakoby na předchozí list, to je to, že ta čepečka má ten terminál jako vpravo, pak je tady jako následující list. Další list, která má ten terminál jako vlevo. To znamená, že to jakoby dělá tu hezkou textovou značku. A já si tady vidím, že ten prvek je již spojen. Tady si můžu kliknout na ten druhý konec. Vidět tento prvek, vidět spojený prvek. A když to jako rozpojím tady, možná. Jo, tak teď je to rozpojený. A já teďka, když jsem tady, tak si můžu říct, s čím bych to tak chtěl spojit. Takže on se ten elektron tak podívá a teďka tady mě to vypsalo číslo drátu. To znamená, že on si všiml, že na nějakém jiném listu existuje vodič, který končí tady s tím, který jako má, není propojený s ničím a má číslo té sítě 480.302.
Což je jako praktický, že jo, když já si prostě nakreslím na jednom listě, teďka tam mám prostě 10 odkazů na další list, pro každou síť jeden, tak já pak prostě, když kreslím ten další list, tak si tady podle té sítě na tom původním listu prostě zjistím, že chci spojit tyhle dva. Dokonce, když u mojí síť nebudu mít vůbec pojmenovanou a spojím si to tady s tímhle, tak ona se automaticky dopojmenuje. Takže já řeknu, že chci spojit s tímhle drátem, tady kliknu pravým, dám spojit prvek. Použít. A vidíte, že to automaticky doplnilo v tuhle okamžik ten odkaz. No, teďka vidíme, že jsme A5. Když se tady podívám na, je to na listu 5, tak se podívám tady. Tak vidíte, že tady mám list 4, že je to z A5 a teďka prostě, když to vezmu a šoupnu s tím. Šoupnu s tím třeba na 7. Tak. Tak je tady 4A7. Takže jako všechny tyhle věci se mě prostě automaticky se mě to jako napojí a hezky to funguje. Taky jako další věc je, že můžu mít jako relé a typicky u reléčka mám udělaný jako zvlášť, respektive to relé můžu mít nakreslený, že někde mám kontakty a někde mám tu cívku. Prostě na nějakém listě mám věc, co spíná jednotlivý cívky těch jednotlivých relátek, tak to je prostě na jednom listě. A zase pak na jiném listě jsou ty kontakty, protože tam je jako řešená ta situace, co to vlastně spíná. A v tuhle tu chvíli zase tam mezi to udělám prostě propoj a já tam pak budu mít napsaný, že tohle relé má své kontakty tady na těchto listech. Takže si dokážu pak jako dohledat zpátky ty věci na tom dalším listě. Takže to jsou odkazy a to je jako tak víceméně jako všechno z toho, co se tam dá kreslit, nebo dost možná se tam ještě něco dá kreslit, je to všechno z toho, co mě přišlo jako kdy praktické. A teďka jako co s tím, že jo, mám to, tak si to můžu jako, můžu si to vyexportovat jako PNGčka. Může být praktický pro nějaký, pro nějaký třeba, když to chci dát někam na Wiki nebo tak. Můžu si to jako vytisknout do PDFka, pak si to vznikne normálně prostě vícestránkový PDFko. A to, co je jako zajímavé a to, co mě dává to k dispozici, já si tady můžu vyexportovat třeba seznam názvů vodičů. Nebo vyvést do formátu CSV, nebo vyvést do formátu CSV nějakým jiným způsobem, který je pojmenovat francouzsky. A já si teďka zvolím prostě, který všechny věci chci, aby se mě do toho CSVčka vyexportovali. Já jsem jako masochista, takže chci hodně. Chci všechno prostě vyvést. Tady si můžu vybrat, jak to chci formátovat, jestli jako seznam součástí nebo jako seznam materiálu. To zase jako je potřeba si prostě podívat a rozmyslet se, co se dá, jo, co teda chcete. A tady ta věc pro jistotu nechodí, tak tam zkusíme napsat jako seznam materiálu.csv. A teď to uložím a výborně, a teďka se mě to tady někdo otevřelo, tak já si to prostě uložím do tempu. A mám tady seznam materiálu blablabla. A teďka si můžu otevřít LibreOffice. Můžu si tady dát otevřít soubor. A já teďka tady někde v tempu, mě to bude žít, že jo? Jak jsme tomu říkali, seznam součástí, to bylo tady tohle. Buh, otevřít. Jo, to vypadá docela rozumně. A teďka tady prostě mám hotový seznam. Tady mám všechny čísla komponent, co tam jsou. Mám k tomu nějaký ten popis té instalace, mám k tomu to umístění na tom papíře, mám k tomu, co tam je napsaný, jakou to má funkci, všechny tyhle věci mám. Jo, jako super, protože když si kreslím rozvaděč, tak udělám tohle a teďka mě tady vypadne prostě, tady mě vypadne 6A jističe, 10A jističe, 16A jističe, já si jenom takhle stáhnu, zjistím, je tam 40 jističů, můžu koupit 40 jističů. Je to jako velmi praktický, nebo když prostě někdo pak dodáváte ten vlak, tak bude chtít dokumentaci k informáku, bude chtít seznam komponent, máte seznam komponent, stačí doplnit to, co potřebujete, třeba ještě nějaké další věci. Pokud chcete třeba tam doplnit nějaké jako odkazy, může se hodit jako se rovnou doplnit do toho schématu, aby při příštím exportem zase bylo. Vypadne mě z toho takovýhle krásný seznam. Naopak, stejně tak si můžu vyexportovat ty vodiče. Jsme teďka dělali, vyvěstit nám názvu vodičů, zase, a já to teda zase vložím do tempu,
Tak, super. Mám tam seznam vodičů. Teď si ho tady můžu někde otevřít zase. A tady bude někde nějaký seznam součástí. A tohle se jmenovalo nějak jinak, ne? Tady je číslo elektrického vedení. Tak, blablabla. Bla. Jako, o něco méně praktické. Respektive, to záleží, že jo? Tohle vypadá jako, že je to vlastně jako trochu k ničemu, nebo to tak jako trochu. Do té doby, dokud nemáte jako tiskárnu na trubičky, které prostě předhodíte tenhle soubor a ona vám vytiskne trubičky s popiskama těch vodičů, že jo? Hotovo, nemusím to nikam přepisovat, prostě tady mě to vypadlo jako... Čekám, že to možná bude umět i nějakou variantu, kdybych měl ty vodiče nějak jako oanotovaný, takže by mě to tomu možná dokázalo vypsat i ty anotace těch vodičů. Jako je to tohle, v tomhle tom je to jako velmi praktický. Zásady mírového zaužití. Je to jako stále ve vývoji. Nevyvím to já, ale jako je to prostě jako nějaký, někdo to vyvíjí to nějací Francouzi. Což jste si asi všimli z nějakých popisků. Občas to spadne, je dobré to ukládat. Občas si to uloží nějaké jiné věci, než se tam nakreslí. Ne? Občas to zapomene nějaké spoje. Má to takové jako různé specifika a vždycky je jako dobrý. Když člověk si třeba nakreslí novou komponentu, tak si jako z ní natahat dráty, uložit a otevřít znova a zjistit, jestli ty dráty tam jsou. Protože třeba to, co jsem narazil, možná už je to fixnutý, když takhle vezmete a skopírujete si ten blok těch terminálů, tak on ho skopíruje kompletně, včetně IDček. A pak si řekne, hele, ale já tady mám dráty, které mě vedou na to IDčko. Tady existuje nějaká věc, co má jako víc terminálů se stejným IDčkem. Tak já ty dráty zahodím. Tak to bývá. Druhá jako podobná věc, co se vám může stát, řeknete si, jejde, já jsem tam na tom obrázku zapomněl, nebo ten terminál je prostě špatně posunutý, potřeboval bych ho jako posunout o jednu tečku dolů. Jako posunete, dáte znova načíst do toho schématu, on se tam dá jako vložit a když ho tam znova přetáhnete, tak se vás zeptá, je to něco jiného, chcete to jako přepsat, nebo to tam chcete přidat vedle, nebo chcete nechat původní. Jdete přepsat, pohoda, ne? Tak jako všechno to vypadá krásně, prostě ono se to fakt jako změní, to zavřete, otevřete a nemáte tam žádný dráty. Protože ono to uvnitř má uložený někde, jako že se to na sebe napojuje, takže ten vodič má uvedený konec, jako souřadnice, ten terminál má uvedený konec toho terminálu, nemyslete si, že je to ta stejná souřadnice, je to o 4 pixely nějakým způsobem vedle, podle orientace toho terminálu, a když tohle nesedí, tak vám to ten vodič zahodí. No, takže jako prostě to má, respektive když tenhle nesedí, tak vám to zahodí všechny ty vodiče. Takže jako to má různá specifika, kterými jako je potřeba dávat pozor. A jako být na to opatrný, má to jako, je to podložený XML-kem, jako ta XML-kový soubor se dá vyeditovat a dá se to jako upravit, je potřeba s tím jako být obezřetný. Když otevřete schéma a zjistíte, že vám tam něco zmizelo a dáte uložit, tak jste o to definitivně přišli, že dobré otevřít, zjistit, jestli se všechno zobrazilo a když ne, tak to neukládat. Tak. Jak jsem už říkal, jako vnitřnosti vyvíjí to Francouzi, zdrojáky jsou naštěstí anglicky, fora a takové jako release note jsou francouzsky, tak je to takové horší. Je to psaný v Qtčkách, v C++, rozumně, dá se to, nechci zastavit nikdo, ne, 2 minuty, tak to je pojet, akorát stíhám. Dá se s ním jako pracovat, už jsem do toho posílal patch, protože oni původně neuměli udělat tady tu věc, že se to nešlo posunout těsně takhle sem. A je to teda v XML-ku, ten formát těch souborů, ale není setřídený, takže on má pokaždý se třídit ty elementy jinak, takže to nejde gitovat, rozumně. Chtěl jsem na to napsat patch, ještě jsem se k tomu nedostal. A to je jako asi tak vše, co tady mám připravené, ale ještě mám asi minutu. Tak, Já jsem se chtěl zeptat, no, jestli to jde nějak škálovat. Jak škálovat? Jako... Jo, ale nejde prostě třeba vzít nějakou komponentu. A říct, že je dvakrát větší, nejde. Co jsem chtěl ukázat rychle. Vy jste si všimli takových tady těch jako divných čísílek. Jako jo, ještě jedna věc, dá se v tom nakreslit. Já chvíli přetáhnu, mě snad vládnu. Dá se to nakreslit třeba projekt topení. Kdo přijde zítra na přednášku o domu, tak třeba tohle to budu vysvětlovat. Takže dá se v tom kreslit i jako jiný schéma. Dá se v tom kreslit rozvaděč. To je můj domácí rozvaděč tohle.
Tam jsem si zvětšil, protože mě nezajímá, že to nejde vytisknout. A chtěl jsem ještě ukázat rychle. No, tak já budu rychle dokument. Tak. Jo, přišlo nám to schéma takové jako trochu divné, nebo takový trochu divný čísla. Tak si všimněte, jako, jak vypadá tohle, to je jako reálné schéma nějakého reálného vlaku. Pro vlaku dostanete jako elektrické schéma většinou, aby to šlo jako opravit. A všimněte si, že jsou tady zase takový jako divný čísla, 810501. Znamená to, že je to modul číslo 81. Všimněte si, tady se píše, že to je někde, že to je 80, sekce 81. Minimálně tady vlevo si všimněte, že jsme na stránce tady v tom modulu pod pro tu 81. List číslo 05. Vidíte, jsme na listu 5 a 01 je prostě číslo vodiče. K čemu to je? Najdu někde nějaký drát, zajímalo by mě, kde ten drát vzniká, co to je zač, ke které komponentě patří. Já ho najdu jako, najdu na schématu, to je jako v pohodě. Najdu ve vlaku, takhle jako dojdu k té jako svorkovnici, která začíná tady a končí tady. A takhle jsou tam dráty a takhle si jako podívám na popisek a přečtu si 43, 17, 05. Vezmu manuál na listu sekci 43, dojdu na 17. stránku a tam teda jako už ho musím najít. Což je jako asi tak stokrát jednodušší, než ho hledat tady v té jako v těch 263 stránkách celého schématu. Takže tohle jako je krásný hierarchický systém. Ten první blok je typicky mezi různými, typicky jakoby nějakým způsobem standardizovaný a různé vlaky od různých výrobců, pokud jsou ti výrobci z Německa, tak ho mají jako stejný ty čísla, plus minus jedna třeba. Takže jako víte, rámcově tam to patří. Tady je zase 81, číslo té sekce, S udává typ toho zařízení. To znamená, že když já vidím to v tom schématu, tak jako dokážu něco typnout. X je konektor, Ačko je nějaký jako složený celek, pak jsou tam nějaký Gčka jako generátor, diody, transformátory, prostě každý to má svoje písmenko. A pak je prostě číslo toho zařízení. B je nějaký senzor. Dokonce tady nahoře, když se podívám, tak tady píšou, co to je zač. Podle tady v té jako ve sekci je to list schránky, to znamená nějaká schránka se světýlkama a tady jsou nějaký německý věci, kterým nerozumím. Je to tier tester, to znamená tlačítko, nějaký jako dveřní tlačítka. Tady je jako vnější tlačítka, chyba tlačítek nebo jako porucha dveří, vnějších. Vnitřní, vnější jsou tyhle. A pak je tady nějaký rolštůl, to znamená vozíčkář, ten je zase tady, a tady je Tiersteherung, to je tady v té dolní sekci. Vidíte, že to jako odpovídá tady ty čtyři nějak tady těm sekcím tady. To je 646, takový to, co jezdí teďka na Zlínsku, uprostřed motorový díl na kraji řídící. Jezdí to ještě na Olomoucku, český drah, tohle to je pro ty Zlínský. To všechno je konvence, to nedělá Olomoucky. Co? Že to všechno je konvence, že to nedělá pomocně. Já nevím, já jsem to dělal vždycky ručně. Jako, čekám, že se to většina dělá ručně, protože třeba ty čísla těch drátů chceš mít nějakým způsobem jako smysluplně udělaný. Aby byly jako podobný k podobnému. Tady mám napsaný, že 81051 v závorce. Znamená to, že na řádku 80, že to najdu v tom schématu tady a když mám prostě tady to Ačko, kdybych našel na víc místech, kdyby to prostě takhle byla rozsekla, tak tady budu mít prostě odkazy. Tady vidím, že tenhle ten drát mám hledat na stránce v sekci 81038. To znamená osmý sloupec podle mě. To znamená, že já když si teďka, je to drát číslo 810103 a já vím, že ho najdu i na stránce 8103. To je tady. V osmém sloupci. To je tady. A je tam? 810103, to je tady tenhle a vidíte, že tady je. A tady je prostě napsaný, kde ho najdu. Takže to je jako velmi praktický. Fakt se s tímhletím dá v tom, jako, v tom vlaku zorientovat. Když jako dostanete vlak a dostanete schéma, tak se to jako dá zorientovat a dá se s tím pracovat. Takže proto takovýhle divný názvy a jako proto já to třeba jsem používal v těch našich schématech. Když budu chtít zablokovat dveře někdo ve vlaku. Tak najdi správné číslo. Tak, to je všechno. Nebo až čeho budu mít spožděné, to možná. Tak. Takže děkuji, to je vše. Pokud máte ještě nějaké další dotazy, tak se ptejte. Jo. Oh, at last!